Dobrý den, jmenuji se Josef Hotový a jsem realitní makléř společnosti Remax G8 Reality. Nacházíme se v centru města Kladna, ulici Komenského, kde bych vám rád dnes představil mezonetový cihlový byt o dispozici 3+1 a výměře 111 metrů čtverečních. Pojďme se podívat, prosím. Jsme na konci. Popravdě sám jsem na této adrese, konkrétně v tomto domě, strávil spoustu let, narodili se mi tu dvě děti a mohu vřele doporučit tuhle lokaci, toto místo. A jestli zrovna vy byste chtěli zjistit atmosféru místa a jak právě třeba vám by se tady žilo, kontaktujte mě na níže uvedeném čísle, rád vám věnuji svůj čas a můžeme se i osobně podívat. Hezký den vám přeji.